Dobrý den, vítejte ve Velkých Hamrech v malebné přírodě Jizerských hor. Jmenuji se Petr Čížek, jsem makléř na společnosti Next Reality a přináším vám nabídku prodeje rodinného penzionu o kapacitě 20 lůžek, společenskou místností, vnitřní vyhřívaným bazénem a rozlehlým pozemkem. Pojďme se na vše společně podívat. V blízkosti domu se nachází celá řada příležitostí pro sport, volnočasové aktivity a turistiku. Milovníci zimních sportů ocení dostupnost ke areálu v okolí. Pojďme se na vše podívat z dronu. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, kontaktujte mě a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitosti, tak jak ji děláme já, kontaktujte mě také a já vám s prodejem či pronájmem vaší nemovitosti rád pomohu. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.